Čaute, vítejte u mého prvního videa z Counter-Strike. Je to na téma CSko a nedaří se mi. Už jsme tu hráli, no. Akorát, že tady je Headless. Ne, to je jiný server. Jo, dobře, já. 135. Je tu VIP zadarmo. Kdyby náhodou. Ale už teďka nejdu se snipou. Více campy. Co slyšíte vzadu ve videu, tak to je, to si nevšimejte, to je od Adama Segra. Jo. Nebo Lizzyho. Za to se pak omlouvám. Zivy moc nehraje Counter-Strike, tak... Já jsem to nehrál už, nevím. Dlouho, no, nehrál. Takže se musí rozehřát. Já už jsem rozehřát, nevidíte, 5-2. On má 2-5. Ale to je jedno. Jo, ne. Jo, 25 HP. Co ty máš díklo? Jo, to si můžu říct. Já vím. Ve zbraní, když si dáš, tak máš plus dígla, tam to máš napsané. Ale jo, ne. Aspoň, že se to tak už neladí. Jo, děrovačka. Děrovačka mě nikdy ne to. Neber si sniper na blízko, raději si vem dígla. To ti radím. A Kajdou, s tou se dobře děruje. A omlouvám se za lagy. Není tam. Kde je? Kdybych mluvil promiňte, ale po slovensky mě baví mluvit, takže se nedívte. Jo a no camp, jo. No camp. Nekampit. Já se tě bojím. Možno. Počkejte i na to, boty. Ne, ať to nedá. Ne, má tam to vlastně. Tak to dá, v pohodě. Kurňa. To mi dá 2 body. No, beru jsem čtverou, to je dobrá na aimování. Teď, kde může být? Aha, ne! On byl tam vepředu! Máš to? Já tě budu nechávat... Ne, právě. Chceš, abych aimoval, nebo ne? 31. Použij taky granáty třeba. Nezabere ti to čas. Já nevím, jak toto videjko bude dlouhé. Au, 2 hápka. Ty to asi musíš vymazat, protože... Ne, offsetovák. Protože už musím. Co? Už musím.
ukončit? Aha. Ne, já bych dole, jo. Ale fakt, že už musím. No tak. Tak toto bylo takové krátké video, dáme si ještě toto poslední kolo a ukončíme to. Jo? To jsem mohla. Au. Ok, můžeme to ukončit. Kdyby se vám videjko líbilo, dejte like a odběr, případně i komentář. A uvidíme se na příště, tak ahoj. Ahoj.